Smím tě políbit? Ve snu můžeme i to, na co ve skutečnosti nemáme odvahu. Za sedmero horami, za sedmero moři, na konci světa, kraji hojnosti, kde žije posvátný sedmirožec. I my se tam dostaneme, pokud dřív neumřeme hladem. Dovoluje si na mě jen proto, že jsi jeho kmotra. Dokud se tě nebojí, nemáš nad ním žádnou moc. Lukáši! Můj otec uměl létat na peřině. I já budu létat. Ale kdo by chtěl se zlým úmyslem na posvátného berana jen sáhnout? Na celý svět hrozné prokletí přivolá. Moje nervy! Pojďte za mnou! Zdálo se ti něco hezkého? Říká se, že co se odsouzenci zdá v poslední noc, to se i splní. Jo, a někdy ani ne.